GTAčko s Tomášem je opět zpátky. Chvíle, kdy se bude moc vymlouvat na to, že se mu seká hra, je opět mezi námi. Vítej, Tomáši. Zdar. Vidíš, jak vibuje moje postava v autě? Jo, vidím, jak vibuje. A hlavně vidím tady to dost cool auto, jo, se kterým jsme podle mě ještě nezávodili. Nebo se to minimálně nepamatuju. Jo, je to dobře docela zatím. A vypadá brutálně, to nějaký elektrický koncept. Jo, je to je podle mě Citroën nebo Renault, mám pocit, koncept auto, který jako ukázali a Rockstar Games to přišlo, to krásno, a i zatáčí to jako brutálně. Zatáčí, má to dobrý grip, no, zatím. Jako, to je příjemný překvapení. Přitlačení jako to zatáčí? Prostě. No tak to jo. Ty nemusíš brzdit. Mě jede na max non-stop pop, prostě, rádio. Proč bys si měl zapnutý rádio v první fázi, Tomáši, vůbec? Jak jako v první fázi? No, jakoby v první řadě, proč by si vůbec měl zapnutý? Já mám každou hru, kámo, co hrajem, zapnutý rádio. Tak úplně zbyte, ty kráso, kámo, to brzdí a všechno. Úplně jako sno... Aha. To snově. To je, no. Je to dobrý. Je to dobrý. Jo, ono to zatáčí hodně, jako. Jako víc, než bych čekal. Jo, já jsem tě chtěl dohnat a... No, opatrně. Proč bych nemohl mít zapnutý rádio? Protože je to hrozný. Ty vole, tak ty vůbec nevíš, jaký parádní songy hrajou na non-stop pop, vole. Kolik nás čeká checkpointů? 42, dobrý. Já jsem si to chtěl jenom maličko zrychlit. Jo, dobře, já na to kašlu, víš co? Jeď pomalu. Já už taky musím jet pomalu, protože teď jsem málem dvakrát spadnul. Ale pozor na to slovíčko málem, jo? Co znamená málem? No, že jsem nespadnul, na rozdíl od tebe. No, jakoby takhle, vzhledem k tomu, že jedeš ne, tak... Ne, už jsem to... Jedeš tak pomalu, že jsi za mnou, Tomáši. No, nejsem za tebou, teď jsem za tebou, protože jsem spadnul. A? To fungovalo, OK, nice. To jsem nečekal, že bude... Jo, taky jsem se zasek. Jo, vítej v klubu, jedeš tak pomalu, že jsi za mnou, no. Do prčic, to je... Jako takhle, jede to dobře, ale je to strašně nízký. Je to strašně příšerný. Nízký. Jako bejt to trošku vyšší, ten podvozek, tak dobrý, jako. Jedeš plnej? No, ale to bych potřeboval mít kolo na tom, na platformě. Ok, plnej. Jolo! Ok, ten poslední se vyplatí, je plnej. Jo, nesnaž se to skočit najednou. To jsem taky zkoušel a přeskočil jsem dvě. No, já taky, ale už jsem nedopadnul na kole. No to jo, já jsem pak u té třetí jakoby spadnul. Kde jsi tady vzal korálový útes? Nevím, jsme v Austrálii, kámo. Celou tu dobu to byla lež. Kámo, korálový útesy... Nebyli jsme v Los Angeles, ale vole v Canberře. Kámo, korálový útesy jsou i jinde než v Austrálii. A tam jsou velký. Na spoustě místech jsou velký korálový útesy. Ne. Teda jakoby, oni umírají, bohužel, ale jsou. Wow! OK. Dal jsem si myslel, že se trošku narovnám do strany a to auto se zvedlo na přední kola a udělalo otočku. OK. Zvláštní handling. Dobrý, už jsem se bál, že přeskočím checkpoint. Tady už to je jednoduchý, tady je prostě rychlost, je cesta. Je blbý, jak je to nízký, že když ti sjede kolo, tak už se jako mi nevyhrabeš moc zpátky prostě. Jo, to jo. Mám tady stejný problém jako ve všech mapách a to, že jsem lehce zbrknutý, ano. Jsi zbrknutý, jako vždycky. No ne, zbrklej, ne zbrknutý, to je něco jiného. Jo, jsi zbrknutý. Ne, já jsem zbrklej, no to váši. Lidi se o tom sami přesvědčili. No, nekomentoval bych to a pokračoval bych dále v této mapě, která je jednoduchá a není tam žádný důvod, proč bys neměl být alespoň na 20. checkpointu v tuto chvíli. Není důvod, proč být zbrknutý? A ty kouříš piva a piješ brka, zpamatuj se. Jakoby nechci flexit, abych to tady jakoby nepřeflexil. Jo, asi jsem ten checkpoint vzal, ale přeskočil jsem to úplně někam jinam, ale mám to. Ano. Toto je rytmus noci. Pojď. Tomáši, já se tady soustředím a ani nekomentuju, ale jako už to tady je fakt jednoduchý. Bych jenom chtěl zmínit. V pořádku. Kde seš ty? Jaký je checkpoint? Části. No, ty už seš v té jednoduché části. Já jsem ve 21 checkpoint. No, tak to znamená, že už... to seš dva checkpointy za mnou jenom. Tak to už seš v té jednoduché části. No asi jo. No tak to seš. No máš tam snad nějaký problém? No zatím ne.
Tak já ti jedu naproti. Ale může přijít, že jo? Já ti jedu naproti pomáhat. Aha. Tak to bude můj problém, který přijde jako. Já ti jedu naproti pomáhat, Tomáši. Nemáš se ničeho bát. Aha, ono se to nedá jet už zpátky. Je. Já... Ty jsi kámo retardovaný úplně, já... že jo? Ty jsi neviděl? Jak jako neviděl, ty tě jdeš proti směru, vole, tak já si tam někde budu. Dobře, nechám toho, jedu dál, jenom jsem tě tady tak škádlil. To je přesně ten důvod, proč mám každou hru, kámo, naší zapnutý rádio. Jako z jakýho důvodu? Jako, že mě to uklidňuje, kámo. A ty jsi jako neklidnej při našich hrách? Ale z jakýho důvodu jsi neklidný? Jsem mladý a neklidný, kámo. Já tomu fakt nerozumím. Jsem mladý leopard. No, koupě mi tady nejde jezdit přes ty cepelíny, jako. Hele, my tady máme nějaký jako lehoučský skoky, nic vážného, nic těžkého. Ty cepelíny jsou jednoduchý, tam stačí prostě nejet zbytečně rychle. No, stačí přibrzdit, no. Jenom jako středně rychle. Nevím, na co je tady ta zátarasa, když se to dá jet jakoby bez ní, ale... v pohodě. Dobrý. Já už tady jedu jak drak. Jo. No jako za chvíli dostaneš DNF, podle mě. Kolikrát no, máš checkpoint? Nevím, teď jedu na pneumatiky do zatáčky ze zvrchu někdo tady. Tam jsem jel plnej. No tady už musíš přibrzdit, ale... Plnej, celou dobu. Plnej by si vsijel, vole. Nesjedeš. Musíš jet plnej, ale jako s brzdou částečnou. No tak to není plnej, když částečnou brzdou. No když držíš při té brzdě plyn, tak jedeš plnej. Plnej je, vole, bez brzdění no, přece. No plnej plyn. Jakože máš naplno zmáčknutý plynový... Jo, nedá se to skočit. Plynový pedál. Fukaru. Au. Jednoduchý, naprosto jednoduchá au. Mapa. Naprosto jednoduchý. 38 ze 42. Jo. Ukradnu ti i tvoji flow. Tvojí flow. Oh. No, chtěl jsem dát frontflip a moc jsem nepovedl. Dám to ještě jednou. No to ještě jednou. Doufám, že to nebyl checkpoint. Nebyl. Yeah. Já tě vidím, ty jsi kousek už. No, ale trošku jsem držel myš a zapomněl jsem, že se mám třeba naklonit. Frontflip? To nevíde. Když, co děláš? To nevíde. Možná když dám backflip, tak to vyjde. To auto se hrozně blbě natáčí, když tak dám helikoptéru. Backflip? Bro. Ne, to taky nevíde. Jak můžu najet rovně a skočit do strany? Explain. No úplně jednoduše, tím, že vlastně ty žiješ v iluzi, že jedeš rovně, ale ve skutečnosti jedeš křivě. Aha. A ne nadarmo máš kvůli tomu přezdívku křivoklád. Jo, tak to bude. Doufám, že i na Wikipedii, aby se to dalo prokliknout, i z Wikipedii křivoklátu, že jako... Když to napíšeš do Google, to by bylo vtipný, kdyby to bylo klikatelný ten název. Přesně, no, jakože, to... myslíte křivoklád Tomáš Šedivý, nebo křivoklád Hrad? Já bych dal, ne, myslím křivoklád. Významy pro heslo křivoklád, prostě. Přesně. Tomáši, jsem před cílem, počkám to na tebe. Krásná 10-minutová mapa. Obec, Hrad, český influencer. Přesně. Křivoklád je obec. Já myslím, že jo, ne, nebo není. Hustý. Eventually. A vítej Tomáši, vítej. Dal bych si jeden dobrý pisvajzer. To je tvoje oblíbené pivo? Ano. Ok, první mapu máme za sebou, Tomáš se dostal DNF, čekali jsme jenom 3,5 minuty, to není tak hrozný. Jdeme si dát druhou mapu a uvidíme, jak to bude vypadat. No počkej, nedostal DNF, ještě nejsem v cíli. Jo, to je pravda. Ty by si spadnul do té vody a dostal DNF, to by bylo fakt smutný, jakože. To by bylo hrozný. V druhé mapě máme tohle SUVčko, se kterým jsme už jeli a bylo dobrý, takže by tady neměl být žádný problém. Nebo tak jo. To se, jakoby, nemyslím si, že to funguje přesně takhle, jakože už jsme s tím jeli, tak to bude, jo. Nevidím žádný problém zatím. Ty kráso. To je fakt nesmysl. Proč to auto je tak rychlý? A to není custom tohle, by the way, to je jenom jakoby moje crew barva. Proč to auto je tak rychlý? Nebo to možná jenom vypadá, že je rychlý, já nevím. To je rychlý. Že jo? To je sakra rychlý. Mě to teda trošku rozsekalo na začátku, že jsem sice držel pětku, ale stejně mě to rozsekalo. A i dobře zatáčí, v té zatáčce nemusíš ani brzdit. Ani nespomaluj, normálně je plnej a zatoč. Okej. Okay. Vidíš to? Jo. No,
Takhle by to podle mě nefungovalo v reálu. Já si taky myslím, když vidíš, jak se ten pozemek, jako, teda podvozek jakoby nahejbá, tak si myslím, že by to nefungovalo. OK. A? Je. Dobrý. Dobrý. Je. Je. Tohle je dobrá mapa. To mě zatím baví. Je, je. Máš, co tam provádíš? Kámo, to jak zatáčí? Co tam provádíš? Já jsem se snažil jenom narovnat. Já myslím, že jdu po slepu tady. Aha, jo. To byla chyba. Neměl jsem jezdit po slepu. Nemyslíš? Zaplatíš. Možná uděláme znovu merch Přeflexit, prostě jako ne, aby odpovídal naší situaci. Jo, on tady, proto jsou ty zpomalováky, aby to nešlo jakoby no, předbíhat tak, jako jsem to dělal předtím. Co je ten handling, jako? Brutalistický, co? To se snažíš... Snažíš se trošku narovnat. To je nesmysl. To auto odskočí jako dopryč. Úplně to dopryč. Auto jako má brutální akceleraci, brutální handling. Nechápu, jak může být prostě takhle dobrý. To je fakt jako hustý. Já tohle to nemám rád, ale jak je to moc ovladatelný, až protože fakt? Pak ťukneš do klávesy, když se potřebuješ někde narovnat a jdeš dolů prostě. To má strašně, každý malinký pohyb je úplně znásobený na tomhle. Jo, jako to je, ale zase mě to hrozně připomíná tu Dune, nebo jak se jmenuje, ta velká dodávka, jo, že jo. Jako... Tato má vlastně hrozně podobně, že to je velký, ale tam je k tomu ještě ta nemotornost, tady to je prostě jako malý obratný, to je fakt prostě jako perfektní auto, který by měl mít každý ve svý GTA Online garáži. A tady bude skok, helikoptéru nedáme, to nestihneme, ale tady jo, tady bude minimálně jedna helikoptéra, pojď. O, nádherná, skoro čistá. Růže, nádherně voní. Jak by řekli NPC streameři na TikToku. Aha. Slyšel jsem menší výbuch. To auto nevybouchlo, jenom mě to odhodilo. Jak to mohlo nevybouchnout? No, nevím, nechápu. 21. checkpoint. Ty seš kde, Tomáši? Jsi kousek za mnou. Jo, na těch kolejích, jakoby. Jo, jak to už seš. Chicken so good. Tasty. Jo, prostě... To je naše nová kariéra, víte, my jsme se rozhodli, že budeme dělat NPC streamery na TikToku. Kámo, představ si, NPC streameři, ale duel. Ty krásno, no počkej, to se děje. To se děje. Já jsi to viděl už. Jo. To mi to vyskočilo, že normálně... Čekám, kámo, kdy bude nějaký český NPC streamer a bude s ním Kayumi dávat duel prostě. Já nechápu, že Kayumi nezačal dělat ještě NPC streamy. Podle mě žije ještě v představě, že je zajímavý bez toho, ale přijde jakoby ta doba, kdy budeme muset dělat NPC stream. Počkej, čím je zajímavý? Nechápu. No, tak říkám, že on žije v té představě, jako. Aha. Tak to no pak takhle, jo. Tak Kayumi nepotřebuje dělat NPC streamery, když je teď pasák, že jo, tak jakoby. Pravda. Jsem zapomněl. On teď je pimp life prostě. 27. checkpoint z 38. Tomáši. PIMP. Doufám, že zabíráš. Ty už seš v tom hangáru, nebo? Za, jo, tak já jedu do hangáru teprve, tak. Počkej, ty už jedeš do hangáru. Jo, no tak to seš kousíček za mnou. Ten hangár je jednoduchý, tam není prostě jakoby prostor pro chyby. Au. Je. Jsem chtěl vyskočit nahoru jenom tak z plezíru. A kde to vybouchlo, že tě to odhodilo? Vy? No, tam jak si přejížděl kolem té bowlingové koule. Tak já jsem se tam dotknul nějakýho toho barelu ještě předtím. Yeah. A ono to prostě vybouchlo, úplně mě to zahodilo, ale jako to auto nevybouchlo. Jenom prostě jako ten barel a zahodilo mě to brutálně. Zvláštní, kámo, zvláštní auto. OK. Kámo, to funguje prostě tak dobře to auto, to není ani možný. Neskutečný. 30. checkpoint z 38. Já jako jedu opatrně, protože vždycky, když ťuknu do klávesnice, jo, tak se to úplně rozhodí. Já rozhodně nejedu opatrně a teď, abych ti dal šanci, tak to procouvu tady tu celou část. Jo. Kolik tady máš checkpoint? Řeknu ti to hned, 27. Tak to jedu pozadu. To bych jako se cítil. Jako nejsem tak daleko podle mě od tebe, ale... Jedu pozadu tady prostě, nevadí. Přes roh, jo, plochý dráhy tady v podstatě a tak. Myslím si, že by to bylo DNF tak či tak, takže... Hlaš mi tvoje checkpointy prostě, ať vím. No, zatím jsem další nevzal. Aha, já už jo.
No tak tady je docela pozadu, dlouhá část bez checkpointu, víš? Teď znovu. Tak pokračuju dál pozadu. Prostě jako jedu tu mapu pozadu. Ne, že bych chtěl frajeřit. To bych si jako nedovolil. 28. Nice. 35. Tak tady dlouho nebyl checkpoint, no. Tak tady jsou jakoby free checkpointy, no. Ale já to jdu pozadu prostě, jakoby držím tady slip. Pořádku. Skočí to najednou? A ne! Skočí to najednou. Se soustředil, zase přestal mluvit, klasicky. Je! Jo, aha, on se tady skáče jenom na asfaltku, dobrý, tak nic, jsem si říkal, že jsem nakřivo. Já začnu jet rovně až teprve, když budeš na stejném checkpointu, jak já. Já jsem si říkal, jestli nejedu moc rychle teď na tu pneumatiku. A on je tam zpomalovák, ale stejně jsem málem přejel. Klikali checkpoint? Teď mi to zmizelo a nemůžu se podívat, protože zatáčím, vydrž. Ne! Proč jsem to udělal? Proč? Ne, že bych to dělal, protože chci frajeřit, jo, ale... Ale trošku jo. Ale aspoň to můžeme... Aha, tak jo, tak já jdu popředu. Už jsme na stejném checkpointu, tím pádem mě tady nic nedrží. Od toho jet rovně. Beru to jako vysvobození lehký. Tak rovně si jel i pozadu, že jo? Aha, dobrý. To je fakt nesmysl, jak prostě jako dáš plyn a ono se to sedne a prostě to letí, to ani nejede, to letí. No je to docela crazy tohle z toho auto. To je fakt nesmysl. Ale baví mě to, jakože... Fakt dobrý auto. Fakt dobrý auto. Hop. Tohle bočkem. Dobrý. A to je poslední checkpoint. To je final checkpoint. Bude to ještě horší, jo? No, jakoby je to jednoduchý, jenom tady musíš jet prostě plnej. Jakože fakt seriózně musíš jet plnej. Já si musím respawnout, protože jsem to samozřejmě přeskočil. A nesmíš se zastavovat na těch meziskokách. Počkej, okay. ty jsi to nedoskočil? Ne, doskočil, já jsem to právě přeskočil. Aha, tak to seš nějaký jiný druh. Já jdu do cíle. Já jsem si ubral plyn trošku, protože jsem si říkal, abych to nepřeskočil. Jo, tak teď už to chápu. Jo, prostě jako by musíš jet v kuse. WTF? Já jsem viděl, tak... jak to tam chytlo. No, ale to předtím ne. Jak já si couvnu, to stihnu, podle mě. To stihneš. Tak pojď, tohle se bude čistý. A plyn rovnou. A proč jsi nesrovnal? Ne. Proč jsi nesrovnal znovu? Kamo, ale to bych dal! To bys dal? Kdybych chtěl ještě třeba 5 vteřin, tak jsem... Škoda, ale myslím si, že to byly zajímavý mapy dneska. Pokud vás to bavilo, určitě dejte like a vidíme se zase příště. Zatím, čus! Čus.